Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 33. 49. 69. 74. 62. 64. 59. 47. 50. 39. 7. 75. 17. 79. 2. 6. 10. 32. 26. A číslo 14. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 2, 7, 4, 7 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.